Připravte si plavky, ručníky, deky, opalovací krémy a sluneční brýle. Ano, jde se na koupaliště, ale ne jen tak ledajaké. Dnes to bude o přírodním koupání. Zastavili jsme se na místě, ze kterého na nás dýchne historie, atmosféra Československé první republiky. Obdivovat tak budeme nejen vodu, ale i budovu slunečních lázní a plovárny. Toto místo si v minulosti oblíbili i filmaři, třeba tvůrci filmu Eliška má ráda divočinu. Jsme na okraji Hořic na Jičínsku, na koupališti Dachova. Tak slunečné lázně a koupaliště Dachova začaly vznikat už na počátku minulého století, ta myšlenka, ale vlastně realizace byla dokončena v roce 1925. Bylo zde vlastně spojeno několik rybníků v tento areál a podle architekta Bachury byl realizován velkolepý projekt slunečných lázní Dachova. Dámská i pánská převlékárna, ale i občerstvovna, místnost pro plavčíka a pokladna. To všechno ukrývá jedna z nejzachovalejších dřevostaveb z první republiky. Od roku 2013 je dokonce kulturní památkou. Stylová plovárna nabízí víc než půl hektarový bazén. Celý areál ze začátku 20. let minulého století zůstává v autentické podobě. Stálo to ale opravdu hodně práce, protože během komunistické éry se do areálu skoro vůbec neinvestovalo. Samozřejmě zde je bazén, který je přírodní, je napájen z přírodních pramenů, je tady ta historická budova. Snažíme se ji obnovovat v duchu toho původního návrhu osvětlení, posezení a samozřejmě chceme i navrátit samostatné občerstvení, což byla taky krásná dřevostavba, jednoduchá, a to si myslím, že v nejbližších letech se podaří zrealizovat, protože poptávka potom je, návštěvnost tady je, ale chceme zachovat takové genioloci místa, aby to zapadlo do toho přírodního kontextu. Koupaliště nebo vlastně dobová plovárna a sluneční lázně jsou opravdu v přírodě na rozcestí několika turistických tras a tak poslouží i jako osvěžení během pěšího výletu. Je to jedno z největších přírodních koupališť v Královéhradeckém kraji. Opravdu je napájen přírodními prameny a vlastně to čištění probíhá na podzim, kdy se veškerá voda vypustí a zhruba od února dochází k postupnému napájení toho koupaliště z přírodních zdrojů. Na své si přijde ten, kdo nemá rád chemii. Chemicky upravovaná umělá koupaliště. V tomto případě opět pomáhá samotná příroda. Používají se bakterie, které dokážou tu vodu udržet takhle čistou, průzračnou, i když samozřejmě nějaká řasa se zde objeví, ale což je běžné. Vrátil se sem i čolek, samozřejmě zde nemáme ryby, ale různé živočichové zde žijí, tak si myslím, že ta voda má svoji kvalitu a přírodní charakter zachovaný. Bazén má z jedné části kamenný a z další písečný vstup. Pro malé děti je brouzdaliště až po hloubku, kde nestačíte, to znamená 2,5 metru. Typicky je ten středový ostrůvek, který už tady byl navržen v těch 20. letech, protože tady to byla plovárna, kde se mělo jezdit i na lodičkách. Bylo tady přístaviště plánované, bylo zde brouzdaliště, bylo zde pro plavce, byly tady různé skokánky, hrazdy, všechno v duchu 20. let, kde samozřejmě byl rozvoj sokolstva, všeobecné zdatnosti. Skokánky, tělocvičné hrazdy, ale i lodičky, to všechno je znovu v plánu. Nejde totiž jen o to lehnout si na deku a opalovat se a pak se třeba ošplouchnout anebo si dát jen pár plaveckých temp. To je zasazený přímo za vrch lumů, do lesů s krásnou dřevostavbou a tady na to navazovaly stezky, kde ty lidé se zde měli samozřejmě zrekreovat, vykoupat a měli do okolních lesů na procházku. To je vlastně ty slunné lázně. Jsou tady různé prameny a zastavení tak, aby zde lidové řečeno se nevyvolali jenom na deku a neválili se 12 hodin, ale aktivně trávili ten čas. Už ve 30. letech minulého století se na zdejších písečných plážích hrával petang. Plovárna je oblíbená natolik, že se někteří návštěvníci dlouhodobě pronajímají převlékací kabinky. Nechybí ani toalety a sprchy nebo bistro. Dá se tu i ubytovat v chatkách či ve stanech. Převlékárny se zde dají zakoupit nebo pronajmout celoročně. Plovárnu Dachova najdete na polovině cesty z Hradce Králové na Jičín u osady na okraji Hořic. A otevřeno má každý den od června až do konce letních prázdnin, od pondělí do neděle, od 10 do 20 hodin. A výhodou je to, že se můžete přijít i za špatného počasí. Pokud vám nevadí třeba plavat za silnějšího deště, můžete si klidně na recepci vyzvednout klíče a plovárna je vaše.
Přírodní koupání ale nabízí přímo Hradec Králové a blízké okolí. Čistou vodu nabízejí třeba vyhlášené bývalé pískovny, písníky, či chcete-li písáky. Je libo písečnou nebo štěrkovou pláž, nebo snad rákostí, kde je soukromí. Přímo v krajském městě leží písník Byřička. Oblíbený je i Správčický, či Plačický písník, anebo písník Rusek. O nich se povídá daleko za hranicemi východních Čech. To jsou typy na Opatovice a ještě na Správčice. Tam nám paní říkala, že by to měly být i nějaké jako nafukovací prolizačky různý pro děti a tak, takže je to tam tady na, pro děti jako na dobré na vyžití. No. Kdo ale raději společnost a větší sportovní vyžití ocení třeba písník Dubina nebo Stříbrný rybník. Rekreační zařízení nabízí jednoduché, ale i náročné adrenalinové sporty, třeba vodní lyžování. Jezdíme sem celkem pravidelně, protože jsme si tady zvykli. Líbí se nám tady především možnost jezdění na kole, protože tady je velké množství stezek, cyklostezek v lesích, je to super, koupání parádní, písčitá pláž, takže to se nám taky líbí. Jezdíme sem celá rodina, máme i vlastně tělesně postiženou maminku, která tady bez problémů všechno může. Určitě nesmíme zapomenout ani na Slezskou plovárnu na řece Orlici v Hradci Králové. A známé jsou i písníky u Roudnice na Královéhradecku. Tak krásné léto!